Dovolím si svůj projev začít krátkou citací, protože některá slova si je dobré připomínat. Cituji: "Já vám velice děkuji a s velkou pokorou, věřte mi, že to myslím zcela vážně a upřímně, přijímám tuto odpovědnost a opravdu si toho vážím." Konec citace. Ano, to byla první slova, která paní předsedkyně Markéta Pekarová Adamová po zvolení pronesla. Pokora. Pokud bych měla charakterizovat její v podstatě už rok a půl dlouhé předsedování této Poslanecké sněmovně a měla bych popsat, co mi asi nejvíc chybí, byla by to právě naprostá absence pokory. Pokory k této Poslanecké sněmovně, k opozici, ale především k lidem venku, ke všem občanům této země. Já bych si dovolila doporučit paní předsedkyni, aby někdy sestoupila z toho předsednického pultíku a aby se místo zahraničních cest vydala mezi naše spoluobčany. Aby se třeba zkusila setkat i s někým jiným než se členy, případně voliči TOP 09, a aby se těch lidí zeptala na jednoduchou otázku. Jestli mají pocit, že hájí jejich zájmy a hodnoty. Jestli mají pocit, že svou funkci vykonává s pokorou. Když to tak sleduju, tak mám pocit, že by z těch odpovědí byla asi velmi překvapená. Jen pár týdnů poté jsme už slyšeli první dnes už legendární výrok paní předsedkyně. Opozice by měla sedět v koutě a šoupat nohama. Kdo jiný než člověk v této funkci by měl dohlížet na to, zda parlamentní opozice není krácena na svých právech a ke všem se přistupuje s respektem a pokorou? Já si v té dobré paměti vzpomínám, jak v předchozím volebním období, kdy naše roli byly obrácené a já jako ministryně financí jsem očekávala, že nám tehdejší předseda sněmovny Radek Vondráček třeba se svoláním mimořádné schůze na určitý čas nebo při nekonečných obstrukcích při projednávání novely zákona o evidenci tržeb, že nám pomůže. Že nám ze své pozice, samozřejmě v rámci možností, které mu dával jednací řád, že nám vyjde vstříc. Odpověď byla vždy stejná. A sice, že jako předseda sněmovny musí být v těchto věcech striktně nastranický. A mně se to samozřejmě nelíbilo, ale respektovala jsem to. Respektovala jsem to proto, že mi bylo jasné, že ve své pozici nejsem navždy a v budoucnu se může stát, že se naše pozice otočí. A to je to, co si současná koalice očividně nechce vůbec připustit a podle toho vše také vypadá. Standardem se staly noční maratony, kdy sněmovna jedná non-stop. Ano, nesouhlasili jsme s některými zákony. Ano, chtěli jsme je obstruovat. Stejně jako jste v minulém období některé naše zákony obstruovali vy. A proto se EET, stavební zákon, ale mnoho jiných norem projednávalo mnoho měsíců. Někdy i více než rok. A proč se to projednávalo tak dlouho a nestřihli jsme si raději jeden týdenní maraton? No, protože jsme vás respektovali. Vnímali jsme vaše práva, politickou kulturu a také fakt, že tu je spoustu zaměstnanců, kteří tu musí trávit s námi politiky čas. Mohli jste jen společnými pauzami, a také jste to dělali, vypauzovat 10 hodin jednání, tím v podstatě zobstruovat celý jednací den. Měli jste nepřeberné množství přednostních práv, které my prostě nemáme. A tak logicky, abychom jako opozice dosáhli stejného cíle, využíváme jiných, ale legitimních způsobů. To vy ale odmítáte respektovat. A pak atmosféra v Poslanecké sněmovně vypadá, jak vypadá.
a vaší zásluhou pak také dojde k vyhroceným situacím, jako byla ta při projednávání pravděpodobně protiústavního zákona o změně valorizace důchodů. Vy jako předsedkyně Sněmovny, prostřednictvím pana místopředsedy, jste umožnila, aby byla opozice absolutně zkrácena na svých právech. Jako byste zapomněla, že jste v opozici seděla a že tam pravděpodobně někdy opět sedět budete. Když ten páteční večer dospěla situace do kritického bodu, kdy nám byla odebrána i přednostní práva, což se mimochodem nikdy v minulosti nestalo, vyzývala jsem vás opakovaně ke svolání grémia. Vím, že jsem nebyla sama. Vy jste to ale nepochopitelně odmítala. Kdy jindy bychom měli sednout a jednat, než v takovouto chvíli? Až pan premiér svolal politické grémium, kde se ta situace nakonec nějakým způsobem vyřešila. To bylo vaše naprosté selhání, kde se jen potvrdilo, že byste tuto sněmovnu vést neměla. Vrátím se k té pokoře. Vaše výroky o dvou svetrech, o tom, že vláda tu není od toho, aby se starala o lidi, nebo z nedávné doby výtka novináři, proč používá čínský telefon, jestli snad nemá na iPhone. Pevně věřím, že to bylo myšleno ve vtipu. I tak to ale všechno dohromady dokresluje obrázek. Jestli byste měla nebo neměla být tím nejvyšším reprezentantem tohoto sboru. Už ten samotný takto zásadní krok, ke kterému jsme přistoupili, je dostatečný k tomu, aby si vládní strany a nejlépe sama paní předsedkyně Markéta Pekarová Adamová uvědomili, že její přístup nejenže není v pořádku, ale hlavně není ani správný. A i když nejspíše bude předsedkyní i po dnešním hlasování, tak by bylo dobré mít na paměti tři slova. Všeho do času. Děkuji vám.